Dobrý podvečer. Vítejte u druhého dílu naší písecké televize. Tento týden jsme si pro vás připravili 6 reportáží z oblasti politiky, kultury a sportu. Podíváme se na probíhající výstavy v divadle Pod čarou, ve Sladovně a kavárně Vykulená sova. Na závěr uvidíte, jak dopadlo fotbalové utkání FC Písek a FK Příbram. Pro Písek TV Petra Kocová. Dnes jsme našim zastupitelům položili otázku o složení a fungování Rady města Písku a o dlouho diskutované parkovací ploše naproti České poště. Mě by zajímala jako první otázka, jaké máme v současné době složení Rady města Písku. Tak určitě se zaregistrovali po volbách, že došlo k vytvoření koalice mezi mnoha subjekty a v současné době v Radě města působí zástupci Jihočechu 2012, které nominovali na paní starostku paní magistrovou Vanžurovou. Jako první místo starosta jsem byl nominován já za politickou stranu TOP 09 a za hnutí ANO pan inženýr magistr Hořánek. V současné době v Radě města dále působí pan Marek Anděl za ANO 2011, pan doktor Luboš Průša za Jihočechy, pan inženýr Tomáš Francouz za Jihočechy a za TOP 09 paní architektka Petra Trambová společně s panem doktorem Rudolfem Tylem a za Patrioty tam zasedá pan inženýr Slánek. Co se týče zastoupení Rady města Písku, tak si myslím, že to, co jsem říkal už na začátku, že v Radě města Písek by měl být i jeden opoziční zastupitel. Myslím si, že to je škoda, protože v tu chvilku by ta Rada města Písek získala úplně novou šťávu, což vlastně znamená, že by byla kontrola toho, co se tam doopravdy děje, a ne to, co se kde upeče, a pak se to schválí na té radě koaličním nebo koalicí. Výsledky rady jednání jsou zveřejněny na internetu. Byl byste i pro, aby se zveřejnila celková jednání Rady města Písku? Jistě. Pokud by se zveřejňoval kompletně hlasování, vlastně veškeré ty věci, co se na té radě diskutují veřejně, bylo by to jedině ku prospěchu věci. Rada města je v současné době neveřejná, zastupitelstva města jsou veřejné. My jsme udělali to, že jsme umožnili opozici účast na jednáních Rady města, v případě toho, že samozřejmě zákon o obcích bude definovat, že Rada města bude veřejná, samozřejmě, že i na tohle to bude reflektovat vedení města a Rada města tím pádem se stane přístupný. V současné době město odkoupilo pozemek naproti České poště, na kterém hodlá město udělat parkovací místa. V tuhle chvilku jediné, co můžu říct, že vlastně parkoviště nebo pozemky, co tam jsou, byly odkoupeny od České pošty, v tuhle chvilku patří městu a měly by se tam zvyšovat ty parkovací místa. Pan vedoucí odboru dopravy dostal úkolem vypracovat studii, která by okamžitě umožnila rozšířit tyto parkovací plochy právě směrem do toho pozemku, do té zadní části. A mělo by tím pádem se to parkoviště v současné době zhruba zdvojnásobit. Právě na tomto místě by mělo vzniknout 40 až 50 parkovacích míst. Pro Písek TV David Kajtman. V rámci výročí 800 let od úmrtí dánské královny Dagmar probíhá v Písecké Sladovně výstava na její počest. Královna Dagmar, dříve česká princezna Markéta, je patronkou chudých a bezmocných lidí. A jak se podařilo organizátorům zmapovat její život, na to se pojďte s námi podívat. Jak se vám podařilo získat tuto výstavu do Písecké Sladovny? V podstatě to bylo velmi jednoduché. Mě kontaktoval pán, který tuto výstavu, když byl velvyslanec v Dánsku, tak tu výstavu vlastně inicioval a teď se o ní stará. Takže mě kontaktoval s nabídkou a já, protože jsem ji hodila do dramaturgického plánu, tak jsem ji prostě zařadila, domluvili jsme se s dánskou ambasádou. Ač mě královna Dagmar tak významná, že se o ní bavíme i 8 let po jejím výročí smrti. Byla velmi populárna v Dánsku a přepsali spoustu písničky o život královna Dagmar, jak byla krásná, jak byla hodná, a ta legenda prostě žije dál a je to legenda z našich Dány a asi spoustu Dány neviděli, že královna Dagmar de facto byla česká princesna, co přišla do Dánska, ale z tohleta výstavu tak doufám, že teď je to jasné pro spoustu Dánovi. Mě jsem přilákala právě tahleta královna Dagmar, která je moje nejoblíbenější historická postava.
Já jsem se vlastně od něj dozvěděla v 15 letech v jedné knize a zaujala mě její krása a dobrota, takže z toho důvodu od té doby je to moje hrdinka, favoritka a hodně vyhledávám takhle ty texty a články o ní. Pokud jste nestihli vernisáž a i tak by vás něco ohledně královny Dagmar zajímalo, můžete přijít na výstavu až do 26. února. Pro Písek TV Kateřina Petříková. 14. ledna začíná v Písecké kavárně Vykulená sova výstava fotografií Jaroslava Joe Hybla Paříž má láska. Díla Jaroslava Joe Hybla tvoří fotografie ženského aktu a fotografie městského prostředí a života v něm. Proč jste si vybral Paříž jako téma této výstavy? Paříž proto, protože já jsem nejdřív jezdil Londýn, Benátky, Řím, a tu Paříž jsem měl pořád v sobě, ale to přijde najednou. Jo? Já tam jezdím těch 25 let a dříve jsem jezdil jenom v okrajově, to jsem fotil takový běžný věci. A to, najednou to v člověku jako se probudí a já jsem vždycky chtěl fotit lidi. Paříž, to už v 70. letech, ale nebylo to možné. Až teprve, když otevřeli hranice, jsem začal jezdit, ale ještě to nebylo ono, ještě jsem se pořád hledal. Až teprve za 10 let jsem začal jezdit častěji do Paříže a už určitým tématem za svým cílem. A tím jsem docílil, že jsem shromažďoval materiál a mohl jsem vydat tu první knížku. Jak se vám líbí prostředí pro dnešní vernisáž a jak jste spokojen s návštěvou a s atmosférou? Já jsem spokojený náramně, je to krásný. To se dá těžko vyjádřit, protože každý autor, když mu přijdou lidi, o tom to je dělané pro lidi. Jo. To není na kšev, to je těžký. Zájemci o shlédnutí výstavy fotografií Jaroslava Joe Hybla Paříž má láska budou mít šanci do konce února tohoto roku. Pro Písek TV Honza Bicek. Je středa 14.1. a my se nacházíme v divadle Pod čarou, kde právě probíhá vernisáž výstavy s názvem Nostalgie. No, nostalgie je to proto, protože jsme vlastně s kamarádkou tuhletu výstavu přesně na tomhletom místě měli asi před 12 lety. Všechno je to o pocitech, intuitivní, jako všechno to má nějakou náladu. My jsme to otevřeli před 2 lety, vlastně tadyhle ten doplňkový prostor k tomu klubu. A jsme rádi, že vlastně ta galerie tady taky vznikla jako součást. A výstavy se tady dělají vlastně měsíčně, střídají se měsíčně, takže každý měsíc prostě je možno tady nějakou výstavu navštívit, protože vlastně ten klub je teď denní, na baru je otevřeno každý den od 3 hodin, po víkendu od 5, takže ta výstava je shlédnutelná prostě každý den v týdnu. Tohle to je do 9.2. tady a přesouvá se to na 11.2. do Halabala. Takže jakoby já píšu vlastně už od útlýho věku, že už asi v první třídě jsem psala nějaký takový malý povídky a tohleto. Asi před rokem, dejme tomu, jsem se nějak dopracovala k té poezii, což mě začalo bavit mnohem víc. A o čem píšu? No oni to jsou takový, dalo by se říct, střípky mých vzpomínek, pocitů, nějakých takovýchhle věcí. Že je to takový hodně spontánní. Výstavu s názvem Nostalgie mohou návštěvníci divadla Pod čarou shlédnout vždy v době otevřených barů v následujících týdnech. Pro Písek TV Lukáš Nebes. Nacházíme se před Halabala kafé na 121. u Kradné galerie a dnešním vystavujícím je Petr Hnídek alias Starčík. Takže jmenuje se Kamenný strom. My jsme tady s Vojtou Blaškem, který se o ukradenou galerii stará. Můžeš nám tenhle ten projekt nějakým způsobem přiblížit? Je to takový street artový projekt, vzniknul v Českém Krumlově. Myšlenka je taková starý vitrinky ve městech, který dlouho nikdo nepoužíval, tak se tam začalo listovat umění.
jakože ta vitrínka se jakoby ukradla, proto ukradená. Ta galerie není limitovaná. Pokud by tedy někdo chtěl vystavovat, jakým způsobem tě může kontaktovat? Přes web, tam jsou e-mailové kontakty, anebo máme Facebook Ukradená galerie Písek, takže tam taky mají možnost. Tarčíku, ty tady v Halabla, v kafé ani na Ukradené galerii nejsi poprvé. Tvojí tvorbu pravděpodobně nejvíce ovlivňuje nějaká negativní situace a negativní postoje z tvého života. Ale zároveň si dneska říkal, že tě opouští múza, znamená to, že by se si začalo dařit lépe ve tom životě. Bohužel o moc lépe ne, naopak mě opouští múza, doufám, že se vrátí. Ona je to taková mrška, ale je skvělá. A můžeme se někdy v budoucnu těšit na nějakou další publikaci? Ano, je možné, že během půl roku by mohla vyjít moje čtvrtá kniha. Další Ukradenou galerii můžete navštívit příští středu od 9 hodin. Pro Písek TV Jan Košičár. Vítám vás ze sportovního areálu Písek, kde se konalo přátelské utkání FC Písek, první FK Příbram. To utkání bylo pro nás takové zrcadlo, to, jak na tom teď jsme. A určitě to bylo tím, že to byl prvoligový soupeř a byl to kvalitní soupeř, takže jsme si jenom dokázali to, jak můžeme hrát a jak jsme vlastně tu jarní část, která pro nás byla taková záchranářská, jak bychom ji měli zahájit. Každopádně teďkon dobře potrénovat, teďkon pojedeme na Slávy, pak tady ještě přivítáme druholigový Senec, to slovenská druhá liga, takže těch zápasů bude dost. Pan Vejmal docela pracuje na tom, aby jsme ještě přivítali nějaký posily, protože určitě potřebujeme ten kádr nějak doplnit. Tím doplněním toho kádru jsme schopni na tom jaře být konkurenceschopní a posunout zatkání. Utkání skončilo 5-1 pro příbramský celek z nejvyšší ligy. V následujících týdnech se budou konat další přátelská utkání Písku. Pro Písek TV Václav Kysučan. Pro tento týden je to od nás vše a kdybyste měli tip na zajímavou reportáž, můžete nám napsat do zpráv na naší facebookové stránce Písek TV. Budeme se na vás těšit opět příští týden a přejeme vám příjemný zbytek večera.